Předpověď, kterou mě která spadá, je, že ona dneska zástupce i tady, seniore. Tímto Afrika je na zem fotografie, která uzavřít bude si týdnu. Pojďme se podpáme na známky a potom už odstartujeme do zpěváckou vytvou kategorii první kolem základní ligy hluku, to bude pokračovat. Do zpěváci teď ale pozorní fakení, prosím říct, další celovské vystoupení, to je taneční škola Česká Křemová. Ještě